Dnes ve Hře šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 14. 35. 69. 5. 37. 17. 23. 26. 3. 65. 40. 33. 7. 41. 6. 54. 27. 11. 75 a číslo 42. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 8, 4, 5, 1 a 4. Výhercům blahopřejeme.